Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další crowdfundingové středy. Dneska jsem si tady musela napsat poznámkový papírek, abych na nic na úvod nezapomněl. Nejprve, v sobotu jsem byl schopen celý den takřka natáčet videopodklady na nějaké hry. To znamená, že mám zpracovaná a připravená videa na ten a příští týden, což jsou super zprávy. Což úplně tak pozitivní nebylo, tak jsem zjistil, že můj starý notebook uh, už úplně na to nahrávání nedostačuje. Myslel jsem, že pravděpodobně budu muset šetřit na nový, uh, ale Bartek mi poradil, že existuje programek, konkr konkrétně uh, Mandicam, který by měl snad mi pomoct a dokázal by natáčet přímo vlastně kvalitu té webkamery, která mi to umožňuje, když nějakým způsobem přes OBS mi to nefunguje. Takže uh, zatím se nějaké velké výdaje nechystají. Maximálně dám nějakých 45 dolarů za licenci toho programu, uh, pokud ta zkušební verze mi bude vyhovovat. Uh, dál, součástí těch her uh, bylo i Cyberpunk, na který se nám blíží kampaň. Zatím je to jenom nějaké představovací video s dojmy. Uh, ten let's play se mi jaksi nepodařilo stále domluvit. Domluvil jsem to s jedním uh, z vás podporovatelů mých, ale já prostě s těmi dětmi jsem teď nějak jako marný a dohodnout nějaký konkrétní termín je jednoduše složité. Plus jsou prázdniny, doba dovolených. Prostě, tak to je. Každopádně, před začátkem kampaně ten lespray určitě bude. Tak, co tu ještě mám? Uh, da, da, da. Jo. Uh, viděli jste taky ve čtvrtek, měli jsme rozbalovací stream na Heroes of Might and Magic 3 The Board Game. Koukal jsem, že na zatrolenkách uh, se ty velké pledže prodávají za neuvěřitelné peníze. To, co jste viděli u mě na streamu, tak stálo necelých 6 tisíc. A uh, teď se to prodává třeba klidně za 9, 10 a více. Uh, je to zbytečné lidi, neblázněte. Uh, ty hry Respektive ty rozšíření, protože základ už je dostupný na X-Zone, ale i ta rozšíření budou velmi pravděpodobně dostupná, krom teda věže, která byla exkluzivní. Tady? Tak, co pak je stázinko? Tak pojď na chvíli ke mně, jo? Tak, <rý> tak. Uh, takže, stačí si počkat, mělo by to být dostupné. Myslím si, že během týdne vyjde nějaké oficiální vyjádření, Tady, které já zatím nemám. Uh, takže si počkejte, nebázněte. Tady, No a ještě poslední věc, dostala se mi do rukou zas díky jednomu z vás diváků poměrně unikátní věc. Vyměním dítě za krabici. Tak počkej stázníko chvilinku. Tak pravděpodobně se nevejde do záběru, ale ano, stalker. Ne ještě samotná hra, ta ještě není hotová. Jedná se o kolektor z čest, takže sběratelské předměty. Původně jsem myslel, že to rozbalím na streamu, ale asi bude lepší udělat na to přímo nějaké videjko, aby to bylo dohledatelnější. Takže tež i na tu, tu exkluzivitku se můžete těšit. Tazinko neprochází pod tím stativem. No a asi stačí ještě poděkovat vám všem, kteří se díváte, lajkujete, komentujete, máte hození odběr. Velké díky patří samozřejmě jako vždycky členům zde na YouTube a podporovatelům na Patreonu, protože prostě bez toho by to nešlo. Těch výdajů je stále hodně. Novinky dneska jsou jenom kratší, ale potom před chystanými tam mám jedno další témátko, takže se máte na co těšit. Tak díky mi tady běhá podstaty, mám trošku strach o foťák. Každopádně jdeme na crowdfunding. Na zpracování nějakého témátka v rámci novinek bohužel nebyl čas ani energie. Věřím, že mi to ale odpustíte a pokud máte děti, tak to i pochopíte z vlastní zkušenosti. Respektive, zvládl jsem při práci slednout další video Clans of Evershade v pořadí již třetí, což je chystaná hra od Awakened Realms. A čím víc mám dojem, že tohle nepotřebuji. A to dokonce, i kdyby to mělo být česky. Příběh bude dost pravděpodobně super. Miniatury zajímavé, ale herně mě to prostě nepřesvědčilo. Mimochodem, končící jsou za mě dnes poměrně slabota, ale to neznamená, že některý z projektů nezaujal vás diváky, takže hurá na ně. Jurassic Feet. Zmiňoval jsem 24.7., a v porovnání s předchozími kampaněmi na čistě středověkou iteraci se dá kampaň považovat za spíše průměrnou či slabou. Na druhou stranu, přes 100 000 dolarů není úplně malá částka. Jen se trochu bojím, s čím přijdou příště. Sprocket Forge. Nezmiňoval jsem, tak nějak mi to uniklo, ale vybavuj si předchozí velmi zajímavou kampaň tohoto vydavatele, a to The Stifling Dark. Sprocket Forge je engine building se správou zdrojů a do sebe zapadajícími ozubenými koly. Což už jsem v nějaké hře viděl, jen si nevybavím název. V rámci akcí zde funguje za mě fajn mechanismus, kdy aktivní hráč provádí akci v plném rozsahu a ostatní v oslabené podobě, čímž jsou všichni stále zapojeni do hry. Obecně to bude asi docela Moskovar, který zaujal více jak 500 podporovatelů. Jandr, zmiňoval jsem 17.7., a jak se mi předchozí hry vydavatele líbily, tak tady se přesto grafické zpracování nedokáží přenést. Herně to bude přinejmenším lepší průměr. Takže pokud vás zaujali Streets, Villagers či Moon, pravděpodobně by mohlo i tohle. Pokud na tom nejste jako já. Winds of Numasera The Board Game zmiňoval jsem 17.7. Těžko říct, jestli hře pomohla existence herního světa v rámci RPG nebo jestli je prostě dostatečně lákavá pro nás podporovatele crowdfundingových kampaní. Za mě to vypadá velmi povedeně, ale pořád je to dvojkovka a manželku jsem nepřesvědčil. Prý je tam moc textu. Dungeon Degenerates – The Expansioning Nezmiňoval jsem, tedy ne teď, ale někdy v minulosti už ano, protože se jedná už o 12. kampaň vydavatele, kdy každá z nich si nese velmi specifickou neonovou grafiku, která má se zdá se docela dost fanoušků. Tento týden měl být podle očekávání vyloženě slabota, ale nakonec se jedna nebo dvě zajímavější kampaně našly, takže je o čem mluvit. A jak to u mě bývá, když nejsem vyloženě přehlcen kampaněmi, našel jsem si i něco navíc. One Deck Dungeon Relics of the Forge, tak kampaně konečně live, a to dokonce na Beckerkitu, kde je teď z hlediska deskovek dosti mrtvo. Těžko říct proč a jak, ale vydavatel má poměrně reálný cíl 50 000 dolarů a kampaň nastavil na 50 dní, což může a nemusí být úplně dobře. One Deck Dungeon je kooperativní karetní dungeon crawler, využívající především dice placement. A zdola střednutí se stávají vylepšeními vašeho hrdiny. Nová samostatně na expanze pracuje s relikviemi, za jejich používání musíte platit krystaly. A objevuje se i několik nových přidaných mechanik. Plus čtveřice nových hrdinů. Už takto toho vyšlo pro hru relativně dost a vypadá to, že tímto končí protože se dá pořídit i sběratelská krabice, která pojme vše, co vyšlo. Začneme tím největším, tedy World Pledgem, který vychází na skoro 3000 v základu a na 4400 korun v deluxe verzi. Obsahuje ovšem opravdu vše. Samotné Rolex jsou pak za tisícovku, potažmo o 600 dráž v deluxe provedení, které má plastové karty. Seventh Inning Stretch Solo game of the month až pro dva hráče. Co mi v tom děláte za bordel? Každopádně. Tentokrát tu máme sportovní téma, konkrétně baseball, který mi vůbec nic neříká. Autor se snaží stylizací evokovat sběratelské kartičky, které byly populární v 90. letech. Ale jinak je to o draftu vašeho týmu a práci s tím, co vám padlo na kostkách. Cena 870 korun. Koala Rescue Club. Tohle překvapilo. Další print and play od Postmark Games. Tentokrát o sázení stromů. A hlavně tedy o zachraňování koal. Pracuje se zde s jednou šestistěnkou a tetrisoidními tvary, pomocí kterých se snažíte zaplnit oblasti. Na první pohled to vypadá o něco slabší než jejich první trojice, kterou jste u mě na kanále v minulosti mohli kompletně zhlédnout. Každopádně se na to ještě podívám detailněji. Cena 170 korun, což je o něco více než je obvykle, ale 10% jde na Australian Koala Foundation. Transcribe the art of alchemy. I tohle je print and play, ale za mě vypadá lákavěji než je titul předchozí. Co se podpory od lidí týče, tak je na tom ale hůře. Transcribe představuje prvek programování pohybu v žánru Roll and Write, což jsem ještě asi neviděl. Cena 120 korun. Tyrna Nog, reprint. První kampaň probíhala na GameFoundu v březnu loňského roku a podpořilo ji 880 lidí. Dotiskem a expanzí se snaží zaujmout na Kickstarteru, tak uvidíme, jestli budou úspěšnější. Tyrna Nog je karetní hrou o irských mýtech a legendách, kdy hráči představují bardy a vypravěče, kteří ze sebraných útržků, tedy karet, tvoří příběhy a básně v rámci sbírání sad. Zajímalo by mě, jestli tohle prošlo rukama některého z českých vydavatelů, protože to vůbec nevypadá špatně. Cena 1800 korun. Poštovné to dosti zabíjí. Ušetřit by se ale dalo na více kopiích. Nová expanze je pak za další 10 dolarů navíc. Následující tři kampaně nebudu řešit nějak podrobněji, ale mají nejeden společný prvek. Zkuste na to schválně přijít, nežli budeme pokračovat menším témátkem. Gnome Village Jednodušší, rodinná až dětská hra o budování trpasličí vesnice. Pořád jsem nepřišel na to, čím by to mohlo být zajímavé snad tím, že můžete své gnomy posílat do vesnic ostatních. Primates, an evolutionary board game. Menší karetní hra o opičácích. Trochu mi to připomíná klasickou evoluci, jen místo obecného druhu zde máme primáty a jejich rozšiřující vlastnosti jsou více tematické. Best in show, dashing dogs. Hra obcí soutěži krásy, či jak to nazvat. Dosti jednoduchá v mechanikách a hodně náhodná. Celé se to zdá být o házení kostkou a sbírání barevných žetonků. Jsou tu nějaké karty efektů, ale ty to nezachrání. Co tedy mají společného? Vezmu to nejdřív trochu ze široka. Žádná z nich nemá solomot. Všechno jsou to prvovydavatelé. Kampaně mají nízké finanční cíle hry se tváří eco a především v rámci všech využili vydavatelé služby společnosti Lunchboom. To mě vedlo k tomu podívat se na to podrobněji. Cílem společnosti je tvůrcům pomoci s crowdfundingovou kampaní, a to nejen deskoherní. Mají nástroje pro tvorbu stránek a především zajišťují marketing. Pod svými křídly, či je to označit, mají i docela velké kampaně, Leč samozřejmě se nebudou chlubit těmi, u kterých nedošlo k zafinancování. Zajímalo mě, jak je to s financováním, ale konkrétní čísla nelze dohledat. Je to prý individuální, ale počáteční fáze testovacího marketingu jsou náklady tak 1 až 2 tisíce amerických dolarů. Zkoušel jsem i vyplnit nějaký informační formulář. Ale skončil jsem v bodě, kdy chtěli naplánovat desetiminutový meeting před jednou hodinou ráno. A před chystanými kampaněmi kontrolní otázka. Myslíte si, že zapojení takovéto společnosti zvýší, řekněme, šanci, že bude kampaň úspěšně doručena? Vím, že se na to nedá odpovědět obyčejně ano či ne. Proto takovéhle otázky, ať máme o čem diskutovat. Příští týden vypadá docela nadějně. Minimálně jedna z kampaní mě osobně zajímá. Máme tam jednu, která to zkouší po neúspěchu na Kickstarteru na GameFoundu a se svou prvotinou přichází i relativně nový japonský vydavatel Jelly Jelly Games. Zombie Horde Jak název napovídá, máme tu další hru ze světa, ve kterém zombie převzali kontrolu nad světem a vy máte na starosti skupinku přeživších, kteří se snaží dostatečně opevnit svoji základnu a zajistit si dostatek zdrojů pro život. Na Kickstarteru pár měsíců zpátky vybrali něco málo přes 80 tisíc dolarů, což přesáhlo i požadovaný cíl, ale ve skutečnosti to bylo prostě málo, takže to zrušili. Ve hře se střídají fáze průzkumu a kolonie a pracuje se zde i s 3D terénem. Vypadá to, že se snaží simulovat feeling z počítačových a mobilních her podobného charakteru, a rozhodně je to víc než zombie site, Ale jestli to stačí a tentokrát vyberou dostatek financí, to ukáže až čas. Minecraft Town Ač by se mohlo zdát, že má tahle hra něco společného s digitální hrou Minecraft, tak nikoliv. Jedná se o adaptaci hry My Trolley Town z roku 2023. Ve výsledku zůstá hlavní mechanika Tilelangu, protože se změnilo téma Grafika i pravidla. Hráči budou každý stavět z destiček své město, dopravní sítě a produkovat zdroje. Zajímavé by na tom mohlo být to, že celková zásoba zdrojů je omezená. Takže kdo dřív přijde, ten bere. Norsemen. Euro, ve kterém budete vést svůj vikingský klan k rozvoji a nadvládě nad územím. Mechanikami by zde měla být zpráva zdrojů, deckbuilding a worker placement což zní rozhodně fajn. Jenomže, ono je to ještě doplněné push your elementy a to je něco, co mi tam nesedí. Leviathan Wilds Second Printing Dotisk a expanze k poměrně zajímavé kooperativní strategické hře, ve které budete šplhat po obřích monstrech s cílem zbavit je zničujících krystalů a tím je vlastně zachránit. Velmi zajímavě se zde pracuje se zprávou karet a pozicováním na mapě těla Titána která je řešena knihou, jako velvým chřtánu a dalších. Každý hrdina má speciální akce a tež každý titán má specifická pravidla. V první kampani jsem nepodpořil, ale teď docela zvažuji. Bloodstones Dwarfs and Chin Rozšíření pro strategickou válečnou hru, za kterou stojí Martin Wallis spolu s Davidem Torči. Ono druhé jméno jasně říká, že nově je zde Solomot, a samotný název říká, že rozšíření přináší též dvě nové frakce. Plus jsou zde další mapy. Základ má na díku hodnocení 7,7, takže lepší průměr. A podle všeho by to nemělo být nějako extrémně komplexní, takže to vypadá na vhodný titul pro vstup do tohoto žánru her. Malinko teď nestíhám, respektive dosti hodně, ale to asi každý z nás. Nějak bylo, nějak bude. Přeji vám vydařený týden a zase příště ahoj.